si nechali takovou malou krátkou závěrečnou chvíli na to, aby jsme se rozloučili s naším kolegou. Aleši, my bychom ti moc chtěli poděkovat za to, že jste s náma tolik let vydržel. Byla to dlouhá doba. Bylo to 8 let. 8 let, kdy jsme spolu byli skoro každý den jednou v cestách. A chtěli bychom ti společně se Stacy a s našima kamarádkama předat takový menší dárek, abyste nás měli nějaký vzpomínku. Já bych chtěl jenom strašně moc poděkovat mým kolegům, poděkovat vám taky všem, že jste dneska přišli. Konkrétně teda hlavně některým, kteří vážili fakt dlouhou cestu, jenom kvůli tomu dnešnímu večeru. Tady třeba děvčata z Třeboně. Takže... A mám radost, že jsou tady dneska dokonce i některé osobnosti, které stály u zrodu mých začátků těchto show brněnských tehdy. Takže já taky děkuju. A děkuju Lukáši a Honzíku. Já vám moc děkuju za všechno. A můžu říct, že mě asi jako určitě budou chybět takový ty naše cesty v autě. Ale nemyslím pomlouvání, myslím drby. A je to takový těžký, téměř po 20 letech, ale já už jsem si to užil. Můj kruh se uzavírá a myslím si, že teď budu tam, kde mě budou potřebovat víc. Já vám všem strašně moc děkuju. Bavte se dál, protože kluci určitě budou jezdit dál, takže se budete setkávat tady a na jiných místech. Mějte se krásně, děkuju moc. Děkuju. Děkujeme moc. Ahoj. Ahoj. Ale já myslím, že bys měl ještě počkat. Děkuju. Oni chtějí, aby jsme byli taky tlustí. My už jsme. Přátelé, vám se nechce domů. Vám se nechce fakt domů. Peťo, vypni to. Jestli se vám nechce domů, tak my pro vás dáme ještě jednu závěrečnou písničku, ale musíte chvíli vydržet. Vydržíte? Vydržíte? Jo. Tak to chce aplaus, teďko musíte hodně tleskat, aby se si to aplausili. Tak musíte nám slíbit, že budete tleskat aspoň do té doby,
než my se pro vás rychle převlíkneme a pak se vrátíme zpátky a dáme si ještě jednu závěrečnou, aby jsme nekončili jenom smutně, tak to ještě trošku rozbalíme, jo? A bude to opravdu pecka!